Raz, dva, tři. Čau, já jsem Adam a právě startuje první díl Sugar Medy. Mám tady pro tebe pár otázek na to nebo to. Sláva nebo peníze? Peníze. Brno nebo Praha? Praha. S nebo bez? S. Kino nebo divadlo? Divadlo. Čauky, mělky, pusinky. Teď se podíváme na náš oblíbený TikTok trend. Podíváme se na odpovědi našich kuřičáků a kuřiček. Tak jdeme na to. She's a 10, I'll go on Twilight. 1. 10 z 10. 5. 6. 0. He's a 10, ale řeší horoskop. 2 z 10, já totiž se vůbec nechovám na svý znamení. 2. To mi zase nevadí tolik. 10. 3 z 10. He's a 10, 2 je pick me. 0. Cože? Pick me. 0. 6 z 10, ale nemá ráda šampiho. Minus 50, prostě nevím. Minus 99 100. Já jsem dobrý. Aha, já myslím, že jako houby. Babies! Několika končičáků jsme se zeptali, jaký je jejich kres ambroziálního personálu. Pojďme se na to podívat. Na koho z ambroziálního personálu máš crush? Tak určitě Denisa Radová a Jean-Pic, tak trošku. Já nevím jména, nemůžu povedat. Na Denisu, na koho jde na Denisu, to bylo jasný, že Denisu. Jasný a jediný Krištof Menší. Tak jindrou Jean-Pu. Hi baby! Dneska se podíváme do vaší galerii. Abychom zjistili, jaká je vaše poslední fotka. Ok, let's go! Ukázala bys nám svoji poslední fotku z tvojí galerie? Dobře. Já tohle jsem fotila jsem právě tam z těch místností poslední. Já a Anča. Ježiš, to mi poslal otec. Jak naučit dítě finanční gramotnosti? Zlatíčka, vítáme vás u horoskopu. Dnes jsme zjistili znamení všech účastníků na ambroziádě a tady máme koláč s procenty. Nejvíce tu máme štíru, což je 12,1% a jejich předpovědí. Nejspíše se dostaneš do situace, kdy se budeš cítit v úzký a nebudeš jít tam dál. Náš tip pro tebe je, dívej se na věci více realisticky. A na závěr tu máme nedělní chvilku poezie. A Štěpán Tuček svůj dítě dostane. Období klidu a míru nastane, až najdeš vzácný tento poklad, Štěpán dá ti své díky 100krát. Tak zase zítra, kočičáci.